Takže lidi a vítejte u další kapitole. Takže nejdřív se obleču a pak vezmu telefon. To jsem tam měl včera si dám. Vito, seš připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v hajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Erio za pořádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. No jo, jasně. Tak jdeš do toho nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krábu s kvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Jak si myslel, že s drogama všechno půjde ráz na ráz a... Kde vzal tu káru? Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Jedeme do Greenfieldu. Včera si zdal pořádně do nosu, a co? Taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. Skocka je dobrá. To je nádhera. Jeď do Greenfieldu. Červená barva je fakt nádherná. Hlavně on je fajn, řekneš mi teda, o co jde? Jen tam zajedem, odděláme jednoho chlapa a ujedem. Bude to pohodička. Proč? Eddie říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty. Dal mi tuhle obálku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. A proč si to sakra ta druhá rodina neudělala sama? Eddie říkal, že toho chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálům, tak ho určitě hlídali. Co když ho hlídají i teď? I kdyby jo, dostanem za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujem každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práci. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. No, přečti si to. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slovo. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kung Pao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbej? Suno, kousek. Tak, já už to tady je. Pamatuješ, co mu máš říct? Jo. Tak jdem na to. Do prči, zrovna nabourám do auta. Co se týče tady téhle té roztržky Tonyho Angela, to je vlastně Tony Angelo z Mafie jedničky, tak oni původně, tam původně bylo to, že to nebylo jenom tak jednoduché, že ho prostě tady na Prahu zastřelí, ale on jim utíkal a oni ho museli dostihnout až do továrny a tam byli agenti FBI a kdesi cosi. Takže je škoda, že to nepřidali celé, že tohle taková scéna jenom, že ho pan Salieri nechává pozdravovat prátkám. Je to takové napováženou. Pan Angelo? Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Jak jsem říkal, kurva! Asi metr 80, vysoký červený vlasy, průměrná postava. Prdele, zdrhej! Kurva, myslím! Potvrzuju! Hlásím vraždu! Tady agent Cox ocenil policejní podporu v Greenfieldu. Hned zatraceně!
byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Harry je známý tím, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk, musíme změnit. Tak, teď pěkně pomaličku. Kurva, to bylo těsný. Hoď mě do Kingsnu, jo? Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Harry zaplatil předem, tady máš podíl. Jsem velice pomalu, protože přede mnou jsou policajti a navíc tohle auto je hledané. A já jsem taky hledaný, takže musím pěkně pomaličku. Nejlepší by bylo najít do opravny a opravit auto a dát jinak čestec. A zrovna jedna oprava je přímo tady na hlavě. Nejdřív opravit auto, až pak změnit značky. Kolik? $197, to není tak zlé. Nový značky? Žádný problém. Tak, pěkně nějakou jednoduchou značku. Třeba MM. Mr. Marshall. Jedno číslo smazat a 50. Tady máš, kapku jsem jí poladil. Tak, teď už mě hledají jenom čistě podle obličeje, ne podle auta. Takže teď odvedu Joe a pak si neviděl červenou. Jo, na červené se tvářil alergicky. Zpomal, nebo nás zkasilujou fízlové. Klídek, spěchám. Hodně štěstí se záněním peněz. Až budeš mít svoji půlku, zastav se u mě. Dobře, tak u tebe doma. Derek by mě potřeboval. Tak jo, tak jedu za ním. Vezmu to rovně, ale nejdřív se musím ještě převlíknout, protože pořád jsem hledaný policajt. Pomaličku, pomaličku, brzdí, brzdí, brzdí! Už! Nesnažím zabít? Asi skoro všechny. A dojel jsem k Derekovi. Nazdar. Vítro! Díky, že jsi přišel. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. S čím? Frank organizuje posouzení s dalšíma šéfama a vzal si skoro všechny mý chlapy jako ochranku. Takže nemám nikoho, kdo by se mi postaral o tuhle práci. Dereku, ti chlapi furt nechtějí pracovat. Cože? Proč? Kvůli tomu flákačovi, který ho si vyhodil. Azda, do prdele. Ví to, ta další věc bude muset počkat. Můžeš nám nejdřív pomoct tímhle? A co se děje? Ale jeden flákač nepřišel do práce celý týden. Dělal, že je nemocný, debil. Tak jsem ho vyrazil. No ale jeho kámoši jsou nasraný a vyhrožujou stávkou. Stačí, abych se tam ukázal s pár chlapama, kteří vypadají dost ostře. To jim nežene strach a zapomenou na to. Hele, dám ti za to 1000, vereš? Tak jo, takovým penězům se nedá říct ne. Dobře, bude stačit, když budeš stát za mnou a tvářit se drsně, že jo, Steve? To se uvidí. Derek je svině. Co se týče Vitova oce, tak jsme vlastně nevěděli, jak to přesně dopadlo. Ti skurvenci jsou fakt úplně vypatlaný. Tohle není první případ, kdy jsou s nima problémy. Kolik jich tam je? 3, 4, 10? Jak to mám kurva vědět? Záleží na tom snad. Ne, jenže... Co s nima uděláme? No to záleží na tom, jak půjde to odborový vyjednávání.
Hlavně mě nechte mluvit. Nepotřebuji, abyste otevřeli hubu a ukázali jim, jak jste blbí. Takže, v čem je problém, chlapi? Chceme, abyste vzal zpátky do práce velkýho Johna. Kdo bude a nebude pracovat, to tady rozhoduju já. A já řekl, že má padáka. Jen chceme, abyste ho vzal zpátky. Má rodinu a potřebuje práci. Už jsem se rozhodl. Já vám to říkal. Klid, Vinny. Chceme to vyřešit. Klid. Dobrým. Dřeme na toho tlustýho zmrda každý den od rána do noci. A když se nám něco stane, vyjebe s náma jako s Johnem. Malíku. Už o tom zasraným flákačovi nechci slyšet ani slovo. Komu říkáš flákač? Na toho chudáka spadla při práci bedna. Když dřel na tebe, zlomil si v obě ruce. To je jeho zasraný problém, ne můj. BLZPčka by v dnešní době ho zkasírovali hned, Dereka. A teď vám radím zpátky do práce, než bude mít ruce polámaný i někdo další. Nezatracená svině! Chlapi, fakt mě začínáte srát. Není potřeba přistupovat k násilí. Prosím, odložte to. Nestojíme o problém. Mně to tak nepřipadá. Teď to naopak vypadá, že máte velký problém, co? Takže pokud si nechcete hledat novou práci, do 10 minut budete všichni dřít jako koně. Vidíš, Víto, jenom nadávaj a frflaj. Víto, ty jsi skeletův kluk, že jo? Tvůj táta o tobě pořád mluvil. Jsi mu hodně podobný. Ale proč děláš pro tuhle zasranou svini, po tom, co udělal tvýmu tátovi? Zavři kurva teď hned klapačku. Aha. Neposlouchej ho, Vítl, kecá samý blbosti, pojď půjdeme. Samý blbosti, jo? Ta svině nechala zabít tvýho tátu, Vítl. Cože? Jen se tě snažej poštvat proti mně. Dereku? Dej, přestaň na mě mířit. Když se ho nezeptáš, jak se tvůj táta tu noc utopil. Viděli jsme ho, jak jde někam se Stevem. A pak se Steve vrátil sám. Celý mokrej. Přestaň s tím na mě mířit. Co se sakra stalo mýmu tátovi, Dereku? Zbláznil ses. Komu budeš věřit? Mně nebo těm nezaměstnaným poserům? Známe se už dlouho, Víto. Vzpomínáš? A proč jsi byl celý mokrej, Steve? Zkoušel jsi ho zachránit? Protože se ten debil nechtěl utopit sám. Zavři už hubu. Víto, přísahal si. Byl jsem u toho. Naše věrnost rodině je větší než k našim vlastním rodinám. Řekni to mý mámě. Mám ho zabít? Ne, tady ne. S ním to vyřešíme pozdějic. Zklamal jsi mě, Vito. Opravdu. Udělám kurva víc Dereku, než že tě jenom zklamu. Dereku, ať zastřelím. Tvůj táta? Teď ne, musím toho zmrda dostat dřív, než stačí zdrhnout. Je třeba dát tomu tlustýmu hajzlovi lekyni, kde jsi to vzal? Na tom nezáleží. Tak, teď to budu muset... Tak jo, je to... Teď to budu muset posunout, protože jsem tuhle misi dělal celkem 6x po sobě, protože jsem tady vždycky v tom přístavu umřel, takže to budu... To vyrovnaný. Víš, co se stane, až se o tom... Pěkně. Strávil jsem celý život snahou vyhnout se chybám, který udělal můj fotr. A pak jsem zjistil, že dělám to samý, co on. Bylo dobrý konečně znát pravdu. A Derekova smrt mi pomohla vyřešit další problém. Svině. Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. 27 tisíc pro Bruno. To je velká náložka. Hej Vito, teď už se o to postaráme my. A to tam to bylo na pěkně potřápané. Tak, teď musím vydělat prachy. Buď budu vykrádat obchody a budovy, a nebo budu rozpustit auta. Tak jo, tak...
pachatele nehody. Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku... Vlastně já jsem to teďka vozil do Riverside auta, takže vlastně pak se mě to na chvíli seklo, takže jsem to musel stopnout a zase jsem to rozjel, takže teď jsem vlastně dojel zpátky za Joeem. Trošku opozdil, tak jsem se šel zatím najíst. O 2 hodiny později Joe nebyl pořád doma. Začínal se stmívat a já dostal strach. Hledal jsem ho. O 6 hodin později. Joe pořád nikde. Průser. Možná se Joe zastavil za Eddiem do Falconu. Takže teď musíme zajet za Eddiem, takže to zase posunu. Ty to, dobře, že jsi tady. Je, teda byl, až se vrátí. Nic ti děje. Vlastně teď ze mě povídal, co se stalo, proč. Tak to je, ale teďka se povídám, třeba nám řekne, co se přesně stalo. Bara, nebyl tady dneska? Ale vy to. Jo, Joe se tu stavil. Hledám ho celý den. Neříkal náhodou, kam půjde? No, to neříkal. Myslím, že to ani sám nevěděl. A jak to? No, hledal práci, ale než jsme stačili dokončit naši konverzaci, přišlo pár chlapů a odvezli si ho pryč. Cože? Kdo? Byli to chlapi Vinčiho. Prý si s ním chtěl pan Vinči promluvit. A nevíš, kam mohl jít? Netuším. Možná do té jejich hospody. Do prdele. Je něco špatně? Ještě nevím, ale dalo by se říct, že v poslední době s panem Vinčím moc nevycházíme. Joe nevypadá, že by měla radost. Mám z toho špatný pocit. Raději půjdu zjistit, o co jde. Doufám, že to není nic vážného. Hodně štěstí, vy to. Tak jo, tak se... Tak jo. Ani hnout a možná tě nezabiju. Nazdar, chlapi. No, ten má teda prostrach uděláno. Taky tě rád vidím. Opovaž se hnout. No tak, poslechni kamaráda barmana a přestaň dělat blbosti, Vito. Takže nejdřív tě požádám, abys pomalu odložil zbraně na podlahu. A žádný blbosti. Barmana strašně svrbí prst na spoušti, že... Všechny dobré zbraně, co jsem teďka získal, tak je musím zase odevzdat a zase je budu muset si znova koupit. Výborně prostě. Vždycky, když získám dobré zbraně, tak zase musím odevzdat a zase nebudu mít a zase musím koupit. To mě vždycky tak naštve, tady tohleto prostě. Nejsem ozbrojený. Fajn, už jdu. Co tady děláš, Vito? Tebe jsme tu nečekali. Hledám Joe a Barbara. Pan Vinci si myslí něco, kdyby se s ním krásný výhled. To bolelo. Zezadu, do zadu. Au, do prdele. Sakra, kde to jsem? A jak se vede, Joe? Ten debil se šel jen vychcát. Skvělý. Ale můžeš mě vysvětlit, proč jsme kurva tady? Ten starý kretén Vinci nevidí, co se mu děje přímo před ksichtem a myslí si, že mu to můžu vysvětlit. Idiot. Aha, šťastný pár je tady. Vítej, Vito. Co se to děje? Nemáte důvod se k nám tak chovat? Nemám důvod? A co ta záležitost s Leem?
A pak ve městě propukne peklo. Číňani zašílení. Někdo jim to řekl. Všichni servou jako blázni. A teď